Čau lidi, já jsem Jaja Jack a zdravím vás z, z kanálu Game Plus, což je můj kanál. A je to můj kanál. A tady to je vlastně moje první video. A jak vidíte, tak začínám natáčet Skyblock, což je úplně bezvadná mapa do Minecraftu. Takže nejprve Skyblock asi všichni znáte. Takže nejprve co musíme udělat, takový to. No, každý může dělat jiný, ale já dělám tady ten. Tak. Kyblík si schováme, protože je to docela docela vzácná věc v Minecraftu. Teda v tom Skyblocku. A jak říkal, že tady to je moje první video, takže doufám, že se vám to bude líbit. Jestli ano, tak doufám. Jestli ano, tak budu pokračovat, jestli ne, tak budu pokračovat stejně, protože natáčení mě strašně moc baví. Já nevím, jak někoho z vás, a mě baví. Takhle vezmeme si dřívko. Tak. Zničíme tohle ještě. Tak. Vy se asi ptáte, proč jsem to nezničil úplně. Ale podle mě to taky všichni znáte. Je to ten důvod, že vlastně, kdybych to zničil úplně, tak se mi může vlastně opadat ten strom a ty saplingy mi můžou spadnout dolů. Ale takhle mi to neopadá, takže je to takhle úplně bezvadný. Takže já si tady natěžím nějaký kameny. To bude trvat chvilinku. A natěžím si teda nějaký kameny. Potom dotěžíme ten strom, uděláme si pod ním plochu nejdřív. A potom asi už bych to ukončil. Takže teď bude nudné kopání. Však to si znáte, ne? Co musíte dělat ve Skyblocku hned z začátku. Kopat. Samozřejmě tyhle první díly budou takový jako, že nezáživný, ale vyčkejte si na další díly. Takže, protože další díly budou hodně moc lepší. A jak se říká, je to moje první video, takže doufám, že se vám to bude líbit. Když tak mi pod video napište, co si myslíte o těch videích, co bych měl zlepšit a tak dále. A jestli se vám to bude líbit, tak vám teda moc děkuju ještě jednou. Tak a teď jdeme kopat. A kopat. 17 kamene, no. Tak to je zatím pro ten začátek jako docela dobré. Takže jdeme na to. My si jdeme udělat takovouto plošku. Teď omlouvám se, že nebudu chvilku mluvit, protože no, vidíte, nemluvím. Protože se soustředím, abych nespadl. To by bylo něco, abych spadnul. S takovýma dobrýma věcma. No, každopádně, to je teď jedno, jaký mám věci a jaký ne. A teď si tady dělám takovouhle plošku, kdyby někdo nevěděl. Tak to bude asi stačit, takže dotěžíme ten stromeček. Dotěžíme stromeček, natěžíme si nějaký, aspoň tak 10 kamen ještě, abychom měli na krumpáč. Tak a teď budeme čekat, jestli nám z toho něco spadne. Budeme čekat. Takže teď si jdeme teda ještě natěžit nějaký ten kamen. Aspoň 11, abych měl na pec a na krumpáč.
Jo. Jo, mám na easy, super. Takže tak. Takže já doufám, že se vám tyhle videa budou líbit. A se furt opakuju, to už vás asi nebude bavit, že furt opakuju. A potom ještě není z čeho bych ještě natáčel, potom ještě asi budu natáčet z nějakého multiplayeru, z nějakého serveru si najdeme úplně nějaký nový, aby jsme začali úplně od začátku, abyste taky viděli, jak začínám na serverech začínat hrát. No, vy to asi všichni znáte, že jo, musíte si natěžit ty věci a tak dále. Takový ty nudné věci všechny. Uklidíme si radši všechno to dřevo. A hele, sapling, super. A druhý, výborně. Takže o dřevo už je postaráno. Takže máme 2 saplingy, což je úplně bezvadný. 2 saplingy. Co by víc bych si mohl přát než 2 saplingy. Super. Víc saplingů jsem se ani nepřál, ty bláho. Jo, mám saplingy. Teď se hlavně uklidím, protože vím, jaký jsem trouba, že bych mohl spadnout. A jdeme si ještě natěžit nějaký ten shooter, abychom si udělali nějakou tu plošinku. A až se natěžím tak 20 kamene, tak bych to už asi ukončil. Páč už to bude asi docela dlouhé. Takže tak jo, takhle 17 kamene, takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Mně se teda líbilo. A jestli ano, dejte like, jestli ještě víc, tak dejte odběr a já se s váma loučím z kanálu Game Plus. Ahoj!